Vážení rodiče, milí hosté, vítám vás u řadní síní obecního úřadu v Petrovicích u Karviné. Vlastnosti neplatí. Tady už není místo pro sobeckost,
pohodlnost či neodpovědnost. Teď, v tuto chvíli, držíte náručí uzlíček, v něm jsou složeny vaše naděje, vaše štěstí a do značné míry i vaše budoucnost. Neboť toto dítě, váš syn, vaše dcera, je pokračováním vašich životů. Přejeme těm maličkým dobrou cestu života. Ta cesta však nemusí být vždycky snadná a přímá. Přicházejí chvíle, kdy je třeba se o někoho opřít, podat mu ruku. A kdo je nejbližší, kdo lépe a citlivěji dokáže pofoukat bolístku, než právě maminka, tak ne. Úloha rodičů je nezastupitelná. Nikdo ji nemůže nahradit, když jsou zde stále ještě další, kteří se budou o vaše malé také starat. Budou vám pomáhat při jejich opatrování a výchově. Jsou to babičky, dědečkové, tety, strýcové, matři. Budou to pak také pozdější učitelé ve škole, ale nikdo z nich nebude mít tak něžnou a teplou náruč, jako vy, maminky. Nikoho nebudou vaše děti tolik uznávat a respektovat, jako vás, tatínkové. Však sami uvidíte, jak ti malí porostou, kolik zvyklostí budou přebírat od vás, jak budou hodně věcí dělat právě tak, jako vy. Budete to jen největším příkladem. Budou ve vás vidět nejen oporu a bezpečí, ale také dobré kamarády. Vychovávejte je tedy prosím a veďte tak, aby pociťovali radost z toho, že mohou vyplnit váš pokyn, vaše přání a současně, aby uměli vychutnat pocit volnosti a svobody vlastního rozhodování. Vážení rodiče, mějte prosím trpělivost při výchově svých dětí a nestrácejte dobrou vůli ve chvíli, kdy budete mít pocit, že třeba jste trošku zlobí. Já věřím, že budete dobrými rodiči, kteří svůj rodičovský maraton proběhnou úspěšně až do cíle. Pak přijde krále štěstí ve chvíli, kdy vás vaše dospělé dítě obejme ve své náruči a zašeptá. Maminko, tatínku, já vás mám moc rád, či moc ráda a dobře vím, co jste pro mě udělali. To pak bude pro vás, milí rodiče, ta nejsladší odměna. Ti maličci, které dnes slavnostně vítáme, ještě nemohou vnímat to, co se kolem nich děje. Přesto bych byl rád, kdyby vaše děti měly na paměti, že posud tím byl velice laskavý, když už do kolébky jim položil dar, jehož cenu oceníte prvé z léty, totiž vás, své rodiče. Aby měl také na paměti, že vy jste základní pilíře jejich štěstí a spokojeného dětství. Protože kdo má dobrou maminku a dobrého tatínka, není nikdy chudý ani nešťastný. Přeji vám, milí rodiče, aby si vás vaši děti vážili, aby vám až vyrostou, spláceli vaši lásku a péči, kterou jim nyní budete dávat. Aby jednou až zestárnete, měli odvahu a sílu vrátit vám vše, co do něj vložíte. A aby to udělali rádi a samozřejmě. Nyní vás prosím, milí rodiče, abyste tento dnešní slavnostní den potvrdili podpisem pamětní knize obce Petrovice Lipany. Thank you.
tě na svět, děťátko malé, tátova pícho a mámino štěstí, děťátko sladké, živote nový, kytičko rozkvetlá na jejich cestě. Vážení rodiče, dovolte mi závěrem poděkovat vám a našemu hostu za účast a těším se na brzkou shledanou. Na shledanou.